prostředek vyhnily. Drží mě to včili jenom teď na těch kůzkoch. Tam a tam. Načtu mám podřezané to akorát, že včil je opřítý hen a potřeboval bych ho tak vytočit, aby se tady do té díry proletěl. Akorát mám strach, jak je v tom prostředku vyhnili, že to čopne zase se budu mordovat. Vidíme. Mám dát, že to jde trochu vidět.
OK. No. A tady jsem mu vlastně podřezal, to bylo vyhnilé, tady jsem to nechal držet na tom zbytku, co zbylo. Vlastně na celý ten strom jsem potřeboval otočit zprava tak doleva. Tak vlastně, aby se vytočil, ale zase jsem ho musel otáčet jenom pomaly a kontrolovat vršek, to jak byl tady v tom stromě, tak jak on se vytáčal doleva, tak kdybych škubnul a otočil to odrazu, tak on by se mohl utrhnout a vletět přímo tady do toho. Takže jsem ho musel pomaly jenom otáčet, aby on se furt tlačil důle, kontrolovat ten pád, aby šel vlastně tady do té díry. Protože kdyby se moc vytočil, tak on by skočil přímo sem, do toho velkého. A samo už bych to nedostal. Takže někdy se musí člověk dívat na vrch, jak to otáčá, a otáčet jenom pomalučky. Jak on se bude vlastně vytáčet, tak bude mít snahu furt se posunovat níž, tak musíš pomalučky. A to už ti potom ukáže, jestli to stihne propadnout, anebo se to utrhne a skočí to vedle. No. Někdy člověk musí škubnout, aby to otočil rychlo, a někdy zase musí prý pomalučky jenom halůzku po halůzce povolovat, aby to mělo snahu tlačit se do té díry. Tam, kde chce člověk. Nebo kde by chtěl spíš, aby to spadlo. No, fuje.